A přilákat zpět čápy, kteří dříve ve vesnici hnízdili, se rozhodli ve starém městě u Bruntálu. Opravili jim proto opuštěné a chátrající hnízdo. Nic se neponechali náhodě a úprava čápího bydliště probíhala za odborného dohledu. Občas děláme záchranu ptactva, ale takovýto zásah je výjimečný. Jo, je to na žádost starosty, tak vyzkoušíme, co půjde. Čáp patří bezesporu k nejznámějším a nejpopulárnějším ptákům naší přírody. Lidé je mají rádi a i děti o nich už leda co zvědí. No, já nevím, kdy jsem ho viděl naposledy, ale asi minulý rok. Někdy. Žerou žáby, žížaly ryby a jsou užiteční. Ve starém městě čápy hnízdili odjakživa a vyvedli zde desítky mladých. Několikrát se sice přestěhovali o dům dál, ale ve vesnici pořád zůstávali. Před dvěma roky z ničeho nic odletěli a už se nevrátili. A myslíme si, že to bylo hlavně proto, že to hnízdo neodpovídalo jejím představám a tomu jejímu umístění. Takže chceme očistit tak, aby se ti čápy vrátili, aby jsme mohli ukázat, jak teda žijí a jak jsou ti ptáci. Každé opuštěné obydlí chátrá, čapí hnízdo není výjimkou. Je to důkladná stavba, která může mít v průměru klidně 1,5 metru a hmotnost až 1 tunu. V hnízdění tady navíc čápům bránili semenáčky stromů, které začaly v hnízdě vyrůstat. Čáp bílý patří mezi chráněná zvířata naší fauny a proto je nutné tohle hnízdo opravit, spravit, ostříhat. Hnízdo pro čápy je připravené. Teď už zbývá jenom doufat a věřit, že se jim zalíbí a znovu zde zahnízdí.